Jsem Lenka Papřoková a copywriting pro mě znamená hlavně slogany a názvy, které jsou esencí každé firmy. To jádro, to hlavní. Jaké jsou parametry dobrého sloganu a co by mělo vyjadřovat? Zkuste si slogan zaspívat. Pravidla, kritéria. Ty nejlepší slogany, nebo ty dobré slogany, podle mě z pravidla kritéria nějakým způsobem bourají. A slogan by určitě měl být dobře vyslovitelný a zapamatovatelný. Měl by uvádět lidi do kontextu a měl by nějak podpořit značku. Každopádně, jak to vymyslet? Začínáme kreativním zadáním. Je velmi důležité si říci, co hledáme, abychom věděli a stanovili si hranice svojí kreativní práce. A co by měl dobrý slogan vyjadřovat? Může vyjadřovat hlavní prodejní argument. Vyhmátnout jedinečnost, čím je produkt jedinečný a co je na něm důležité, to hlavní. Co dalšího pro klienty tvoříš? Kromě sloganů a claimů se na mě klienti často obrací, když hledají různé názvy. Názvy domén, názvy firem, názvy různých produktů, názvy projektů, velikých i menších. A v tomto případě jsou také na pořadu dne různé popisky nebo nějaké důležité nápisy a podobně. Všecko, co nějakým způsobem podporuje značku a pomáhají vlastně utvářet a pomáhá lidem ji chápat v tom pojetí, v jakém vlastně chtějí majitele, aby ji chápali. Jak vypadá tvůj kreativní proces? Můj kreativní proces má asi 100 položek, ale různě se to mění. Hodně používám procesory, který fakt můžu doporučit na správu těch kreativních procesů, na řízení a podobně. Super systém. A můj kreativní proces má asi 3 takové hlavní fáze. První příprava, druhá kreativa, třetí finále. Co se týče přípravy, tak tady patří takové ty námluvy s klientem, ale hlavně zpracování kreativního zadání. Ke mně vlastně plyne spousta až oceán informací, ve kterém se musím zorientovat, abych věděla, v jakém kontextu ten slogan nebo název vzniká, abych si ujasnila, čemu má pomoci, jaký problém bude řešit a spoustu dalších otázek, které mám a potřebuji mít zpracované. Následuje kreativa v okamžiku, kdy máme s klientem odsouhlasené kreativní zadání, kdy víme, jaké jsou hranice té mojí práce. Tady už záleží, co vymýšlím. Opravdu se to liší, ale pořád se vlastně držím nějakého toho svého seznamu, který zkouším nějak jako vylepšovat. A jdeme do finále. Tady používám síto a zkracovač. Často je těch nápadů opravdu hodně, velká úroda, klidně i 500, a z těchto je potřeba vydestilovat ty nejlepší. Takový tip pro vás, nenechávejte to na poslední chvíli. Nestačí se na to jenom vyspat, je potřeba více času, dobře si to naplánovat. Ten výstup opatřuji často argumentací, to znamená, napíšu tam, co a za jakým účelem, jakým způsobem se dá ten slogan nebo ten název použít, jak by to vypadalo v reálu a jak jsem k tomu vůbec došla. Všechno kontroluji zpětně, jestli sedí s tím zadáním a nechávám vlastně posvěcovat interními diskrétními oponenty, což je pro mě velmi přínosné. Jaké podklady od klienta potřebuješ? Potřebuji vědět spoustu relevantních informací o firmě, o konkurenci, o jazyku a stylu komunikace, tedy tone of voice, o publiku, o zákaznících a o tom, proč a co vlastně hledáme a jak k tomu můžeme dojít. Jak přistupuješ k naceňování? Při naceňování se mi moc osvědčily cenové balíčky. Mám 3 varianty plus 2 příplatky. Ten malý balíček jsou 3 návrhy na jeden název nebo slogan. Je to takový úplně základní balíček, který každý návrh je opatření nějakou krátkou argumentací. Druhý balíček, to je 6 návrhů na jeden slogan nebo název a ten už je větší, tady už je z čeho vybírat a každý z těch nápadů je taky opatření nějakou argumentací, proč si vybrat tenhle ten návrh, jak by mohl fungovat v reálu a podobně. Pak je poslední, to je 10 návrhů, to je velký balíček. Tenhle ten balíček volí často lidi, kteří hledají název nebo nějakou větší věc a často je potřeba následně tady těch 10 mých návrhů ještě proškrtat. Rovnou třeba přijde patentový znalec, který řekne, tady tenhle ten nápad, tahle ta varianta je odlišitelná, tahle ta má tu právní čistotu, tuhle tu budete moct registrovat jako ochrannou známku. Pak používám příplatky, což je věc pro firmy hlavně. Příplatek profi, když někdo potřebuje něco hodně rychle a tady často zapojuji další lidi do toho projektu, aby opravdu ten výstup byl co nejlepší, protože v krátkém čase je opravdu potřeba do toho hodně šlápnout. A pak příplatek Global, ten je čistě pro mezinárodní názvy, mezinárodní slogany. Často lidé, kteří chtějí proniknout na zahraniční trh nebo jenom o tom přemýšlejí, ale chtějí, aby ten jejich název splňoval některá kritéria toho mezinárodního sloganu, mezinárodní značky. Tenhle ten příplatek už zahrnuje spolupráci dalších expertů a jde vlastně o docela náročný projekt. Můžu s tebou konzultovat i hotové návrhy? To se stává úplně běžně. Tady tohleto řeším v nějakých konzultačních hodinách, kdy minimálně 3 hodiny zabere to, abych se vůbec jako dostala do toho tématu, abychom vymysleli, abychom zjistili, který typ bude ten nejlepší, který je ten favorit, anebo aspoň si řekli, jak k tomu favoritu, k tomu nejlepšímu výsledku dojít. Často se stává, že se to protáhne, samozřejmě po dohodě s klientem a pracuji na tom třeba 20 hodin, kdy už potom výstupem je několik okamžitě použitelných variant. Kdo má dobré slogany? Kde se inspirovat? Slogany, názvy vidím úplně všude kolem sebe, už nějakou dobu. Ani se na to nemusím zaměřovat, prostě to ke mně takhle chodí a neustále mám tendenci nějak jako posuzovat a různě se nad nimi zamýšlet, jestli jsou dobré, jestli nejsou, jak je vylepšit a podobně. Myslím si, že bych, když řídím, se měla více soustředit na řízení, protože často si všímám billboardů a říkám si dost, opravdu teď jenom řídím a nekoukám na slogany a na billboardy. A nejčastěji po mně klienti chtěli, abych mi vytvořila něco jako Just Do It od Nike. Ten claim se mi opravdu hodně líbí. Myslím, že i když je takový obecnější, tak má v sobě takový ten drive, tu akci, kterou by ten správný claim měl mít. Z těch českých claimů mě zaujaly stavebniny. Jmenují se Besta a moc pěkně si hrají s tím sloganem, s tím claimem Stavte bezstarostně. Dává mi to smysl, propojuje to tu značku a staví to určitý most. Často přemýšlíme nad sloganem Zde jsem člověkem od DM a říkám si vlastně, jestli se mi líbí nebo ne. To je možná jenom takové zamyšlení. Že ne vždycky je to 100% jednoznačné, ale pravděpodobně to může fungovat tak či onak. Z těch zahraničních se mi za poslední dobu asi líbil claim Decathlonu a ten zní Sport for all, all for sport. Je moc pěkně postavený, je to taková skoro hra se slovy. Myslím si, že je velmi dobře zapamatovatelný a zároveň propojuje značku s tím, co vlastně Decathlonu všecko si můžeme koupit. Ještě jeden zahraniční, když jsem brouzdala Instagramem, narazila jsem na značku Adidas. Original is never finished. Natočili o tomto i film, kde vlastně říkají, nebo tématem je, že kreativita je základním kamenem evoluce.